Džungle, která nespí. To je akce, při které můžete navštívit skleník Fata Morgana v rámci večerních prohlídek. Ty pořádá pražská botanická zahrada již několik let jako rozšíření nabídky pro své návštěvníky během zimních měsíců. Je to vlastně jedinečný zážitek v tom, že opravdu procházíte setměným skleníkem. Průvodce, který vás provází, má sebou reflektor, baterku silnou, kterou osvěcuje konkrétní rostliny, o kterých hovoří. Takže je pro vás o trošku snazší se soustředit jenom na ten jeden druh, na tu jednu rostlinu, kterou vám představujeme. A dále potom je jedinečná možnost slyšet kvákající žabky bez blanky, což jsou maximálně 2-3 cm žabky, které přes den spí někde v rostlinách schované a právě v noci doslova křičí, protože opravdu je to rachot, když všechny ty bez blanky, které tady jsou, se rozkvákají. Během noci intenzivněji voní také některé druhy rostlin. Večerní prohlídky probíhají pravidelně od ledna do března a poprvé mohou letos návštěvníci vidět džungli, která nespí, v pátek 18. ledna. V lednu se jedná o pátky, v únoru a v březnu o soboty a pátky. Je to složitější trochu se začátkem, protože se přizpůsobujeme vlastně se stmívání, takže leden, únor, začátky jsou v 18 hodin, v březnu od 19 hodin. Rezervace je možná přes naše webové stránky www.botanická.cz, kde je registrační formulář, vy si vyberete datum, počet osob, které mají prohlídku navštívit, vyplníte kontaktní údaje a odešlete. My vám potom pošleme potvrzovací e-mail. Na každý den je naplánováno celkem 6 prohlídek po 25-minutových intervalech a každá je limitovaná počtem 20 osob. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.